tam holky už makají. Přijela jsem k rodičům na zahradu dělat tuhle důležitou funkci a jenom držet oblouk, no. A všichni tady lepí ty balonky, jedna strana bude růžová, druhá modrá a vypadá to krásně. Já myslím si, že to bude fakt jako krása, i když počasí. Úplně hruza. Z našeho sklepa jsme donesli můj starý toaletní stolek, bude se muset utřít a sundali jsme to zrcadlo. A vlastně tady bude dort a nějaké takové dobrutky. Nevím, jak to složit a nechci teď nikoho moc otravovat, protože fouká strašný vítr a asi nám to všechno odletí, jako fakt, držte palce. A jenom to neuletí. Na to plátno jsme přilepili tento plakát a teď to musím dostat nějak tady, no. Co je tam, že má paše? Tady se budou lepit takové nálepky a budete typovat, jestli si myslíte, že to je holčička nebo chlapeček. Tady toto je takhle to necháme, kašlem na to. Vypadá to hrozně, ovo. Konečně jsme to tady nějak postavili, ten plakát je bohužel takový skrčený, ale máme k tomu nálepky a budeš to tady prostě lepit, to je jedno. Lepší než nic, no a máme půl jedné a to tady začíná 14:30, takže jsem zvědavá, jak to stíhneme, jak za sebe udělám člověka a všechno. Tak co děti, těšíte se na party? A teď uděláme takovou zpověď, jo. Šarlotko, co si myslíš, že to bude? Nevím. Tobě to je jedno, že? Pani. Co si myslíš, že to bude? Halušky. Aha, no tak oni asi nemají čas. A Málko, a co ty si myslíš? Já myslím, že to bude holčička. Holčička. Protože pak máme takové nálepky. A když si myslíš, že to je holčička, tak budeš mít růžovou nálepku. A jestli ty si myslíš, že to bude chlapeček, budeš mít tady modrou nálepku. A jo, a jak myslíš, že to je holčička? Mi to bylo jasné, že kvůli růžové nálepky. Jak to potom nalepíme, jo? Já jsem včera koupila v Albi tyhle zapichovátka, tak je do něčeho zapíchneme. Tady už máme alkohol, všechno, ubrousky, talířky, většina věcí, teda tu výzdobu, většina věcí z výzdoby je z AliExpressu. I ten oblouk je z AliExpressu. Tenhle ubrus, i ti medvíci, prostě skoro všechno, i ten plakat. Musím vám ukázat, co je v téhle krabici. Koukejte na tohle, jaké perníčky budeme mít. Já vám to potom ještě ukážu, teďko jen tak v rychlosti, protože to se určitě nestíháme, ale to je prostě úplně dokonalost. Blouk už je hotový, že zrovna uletěl balónek a jde do jezírka, sakra. Máme jednu hodinu a my teď rychle jedeme domů, protože si musíme umýt vlasy s šávou, musím se namalovat, jako ještě je toho dost, no a fakt hej, já se bojím, že to uletím. Pojď mě to štve to počasí dneska, no. Vůbec neřešte, jak vypadám, chtěla jsem si navlnit vlasy, to vůbec nestihnu, ani nalepit třeba si nestíhám, takže jsem si namalovala těch pár chloupků, co tam mám a vyfonuju si vlasy a si jim tak nějak v rychlosti vyžahlím, protože máme už něco po 13:40, s tím, že 14:30 asi má přijít fotografka, ještě už tam jakože u rodičů na zahradě má být a v 15 hodin už přijdu. Jedeme k mým rodičům, máme teď 14:12. Tam budeme tak za 10 minut, no a převlečeme se hned, protože šaty se Šarlotkou máme právě u mamky. Jsme si je tam nechali a vůbec nejsem spokojená s tím, jak vypadám. Jakoby ono to je jedno prostě, jo, ale víte co, vždycky si ten den nějak představujete, že si uděláte takové vlasy, že to bude takhle, že všechno budete stíhat a nestíháme, ale tak to je můj věčný problém, to nestíhání, no. Blouk ten vítr naštěstí ustál a tady se to stane, tady se dozvíme, jestli čekáme holčičku nebo chlapečka už za chvilku. A jako vypadá to super, fakt ten oblouk jsme objednávali na AliExpressu. Stál asi 2000 nebo 2,5 nějak tak. Máme tak balonky, inspirace z Pinterestu. A tady stojí veliký bílý stan, ten jsme tež objednávali teďkom na rychlo asi v úterý přes internet a normálně stihl přijít do 2 dnů. A máme tady plno jídla a už se na to těším, ale fakt jako fouká vítr, no, tak doufám, že to přestane. Tady máme perníčky, panakoty, na ty se těším, řízky, to nevím, jak se to jmenuje, jednohubky. Tady si teda všichni budou typovat, jestli čekáme tu holčičku nebo chlapečka, tam jsou nálepky, které tam
budou lepit a tady bude dort. A já už běžím teďkom nahoru, jdu si oblézt růžové šaty. Za chvilku by měl přijít Patrik, doufám, že co nejdřív, on je ale ještě pro svého tačku. A vlastně dneska se poprvé seznámí moje rodina s jeho rodinou, takže to je ještě takový výjimečný den. A tohle jsou teda šatičky, co bude mít Charlotte na sobě, tady ještě ramínko jí leze. Sice asi zmrzneme, budeme týden nemocné, ale třeba ne. Já nevím, jak vám mám ukázat naše outfity. Takhle. Pojď sem, pojď tady dozadu, ať vidí celé šaty. Já mám takové šaty až na zem, pod tím mám legíny, protože bych jinak asi zmrzla a takhle se teda budu fotit. A já taky. A bude nám zimečka, ale to se dá dělat. Ale já mám krásné šaty, tak to ještě jednou ukážu. Kukuřičky. Pojď sem, ukáž sem ještě jednou. Dívejte na ní, jaká je princezna. Ježiši. Tady princezna zase protestuje, protože jí je prý horko. Ty vogo, nevěří mi ani nos mezi očníma. Tam je horko. No, tak až budeš nemocná, tak neplakej. Tam žijou i nějaké ryby? Jo. Naše první návštěva Amálka ze školky. Patrně, já jsem tak nervózní z toho jezírka. Můžu si vás vyfotit? Ne. Ne? Aha. A takhle vypadá náš dort, který je fakt úplně nádherný a je to teda mascarpone s jahodama, takže ideální kombinace si myslím a je fakt krásný, tyjo, co nemůžu vynadívat. Kluk vyhrál tady s typovačkama, ale stejně, no ne, holčičku, ještě dělám radost. Jsem si šla nahoru jenom v rychlosti udělat kávu, takže mám chvilku klidu a chci vám říct, že mám teda šílenou radost. Nechtěla jsem to jako úplně tak říkat, ale o něco více jsem chtěla holčičku. Jako celou dobu, ještě před tímhle těhotenstvím a tak, tak jsem pořád říkala, že bych chtěla ten páreček, že doufám, že mi vyjde kluk. Ale potom, jak jsem si představila prostě dvě holčičky, růžový pokojíček, růžové oblečení a že bych jako ty holky stejně oblékala, tak úplně jsem si řekla, tyjo, že druhá holčička je byla super. A vyšlo to, takže mám radost, ale hlavně samozřejmě zdraví, ale jako říkám, když už bych si mohla nějak vybírat, tak jsem chtěla tu holčičku, ale byla bych šťastná i za chlapečka. Celou dobu měli problém se fotit, ale když jsme slíbili balonky, tak koukejte, jak to jde. A králiček na vás kouká. Poslední dvě děti, co vydrželi, máme asi 7 hodin, tady už se postarali fakt o ten oblouk. Všichni pijou, já jsem tady střízlivá, že jo, a pár dalších. No, krása. Patrik je taky opilý trošku. Ty máš dost, ale co jsi vypil? Všechno, kolik? A řekni, jakou máš radost. Já jsem si to ťuknul takovou se starým panem, jako a nikde. Moje radost asi byla větší, že? A? Vám ukážu, jak dopadly moje šaty, jo. Tady je mám spálené od dýmovnic a
to celé, nevím, jestli to mám vůbec cenu zkracovat, nebo jestli to rovnou vyhodím. Ty vogo, no. Že mám takové boty, jak tomu bych musela mít podpatky prostě. Krásné. My už jsme se Šarlotkou doma a ona už bude spinkat a doufám, že nebude nemocná, má teďka úplně červené tvářičky a hlavně je unavená. Amálka mi buchla do fufu. Aha, ta druhá Amálka. Ta Amálka byla Tobíka, ale málem. Ona nechtěla, zlatičko. No a já se ti chci ještě... Ale já jsem jí bouchla. Ty jsi jí bouchla? A já, a i my, a aha, já. Aha. Jsi ráda, že budeš mít sestřičku, nebo ne? Jo. A ty jsi to nevěděla, že? Ty jsi nevěděla, jestli chceš chlapečka nebo holčičku. Ale já jsem si myslela, že to bude holka. Jo, ty jsi to věděla, jo? A proč mi to neřekla? Protože já jsem měla právě tí. Tajemství? Jo. Ty jsi mě... Ona má tady kakao, ona vždycky, když je ta lahvička horká, chce ani na to dám ponožku, takže jako se nedivte, co to tady je. Tak Šarlotka měla přede mnou tajemství. Šarlotka už si dá lehnout a půjde spinkat. Za chvilku přijde Patrik, který tam teda ještě zůstal a popíjeli tam, zapíjeli tam to pohlaví. No, tady jsme dostali pro miminko takového zajíčka, ale Šarlotka si ho nechává, takže... Nevadí. Máme a... holčičku. Máme holčičku, a budeme mít. A máme holčičku nebo sapečka? No oni už to ví asi. Víte to? A víte, kde jsme měli tu party? Kde jsme měli tu party, Šájo? Nevím. U babičky a dědy? Ne, tam nejde. Neřeknu. Neměli jsme u tety. Aha, tak jo. Já se teda teďkom půjdu už pustit do stříhání tohohle vlogu, protože... Už vám to prostě chci říct. Vy už to teď víte, ale já už prostě chci vypustit do světa tady tu novinku.